mohl bys... Hrajem. Pojď. Tak to uvej, Vojto, Vojto, co je za večer? Tohle je večer. Dívej, čum na to, čum na to. Devět... Dneska. To dělá zvuk, kámo. Čas kurva utíká. My jsme zde na flédě, pondělí se sisálem. Ale sisál musí valit taky. Musí valit taky. Sisál musí valit taky, jo. Musí valit taky. Sisál valí svoje štýlo. Ej, tak to je mozk. Nech to. Narozeninový, tohle přání, pičo. To jsou narozeniny, symfonyho. Poslouchej, To je Sisál a Sim. Eufory a Olin. Sisál a Sim. Zabil. Tento pejci se mi páčí. Jako legendary. Hvězda Brna, hvězda Brna. Čau, kámo. Naše věc na tom vyrůstali všichni, jako jsme my. Všichni, úplně všichni. Naše generace poslouchala jenom vaše CDčko, jmení a vlády jsou...